Nebeské symfonie v Planetáriu Praha. Jedinečné a neopakovatelné představení stejnojmenné knihy fotografií nočního nebe a úkazů z celého světa fotografa Petra Horálka, včetně fulldomové projekce vybraných pasáží ve spojení s podmanivou hudbou skladatele Miloše Rábla ze skupiny Bacily a zajímavými příběhy. Speciálním hostem a kmotrem knihy bude zpěvák Václav Neckář, interpret slavné písně Planetárium. 26. září od 19 hodin. Nebeské symfonie v Planetáriu Praha. Vstupenky právě teď v předprodeji.